Ahoj, dobrý den, jmenuji se Jitka Klubalová a jsem životní koučka. Mojí vášní jsou systémy, ale nebojte se. Není to o matematice a o tabulkách. Je to spíš o tom, že věci kolem nás mají svá pravidla a své souvislosti. Ať už mluvíme o vnitřním světě, rodině nebo práci. A když ty souvislosti poznáme, cítíme se v systému bezpečně. Co když se v systému jedna věc změní? No ano, promění se celý systém. A ve chvíli, kdy se z mateřské dovolené chcete nastoupit do práce, nejde jen o práci. Mění se systém rodiny. Role, zátěž, odpovědnosti, tempo. A mojí úlohou je vám ukázat, na co si dát pozor. Jak ten váš systém nastavit tak, aby byl dlouhodobě udržitelný a zároveň pro vás podpůrný. Během workshopu si projdeme 5 základních pilířů. Začneme stabilitou, aby domácnost fungovala nejenom v těch lepších týdnech, ale aby to bylo celé udržitelné. Ukazatelem udržitelnosti je naše tělo, protože tělo vždycky ví, jestli už jdeme přes sebe, nebo jestli už nemáme kapacitu. To je druhý pilíř. Třetí. Abychom dokázali říct včas své ne, bez pocitu viny, je potřeba být asertivní, ne agresivní. A nemyslím tím vůbec pocit, že nikoho přemlouváte, ale že váš hlas má váhu. Že spolupracujete o tom, kdo, co, jak a proč. Protože vězte, že se velmi rychle změní role v systému. Vaše, partnerova, babiček, blízkých i vzdálených. A aby přechod do práce dopadl dobře, je potřeba, aby se z vás stal tým. To je 5. pilíř. Aby to doma nestálo na jednom člověku, ale na spoluzodpovědnosti a dohodách. A když spojíme ty pilíře do jednoho slova, tak nám vznikne start. Stabilita, tělo, asertivita, role, tým. Návrat do práce totiž není test vaší výkonnosti. Je to test udržitelnosti systému. Takže se těším, až společně odstartujeme vaši proměnu.